V Hrobčicích už se stala tradicí besídka dětí ze zdejší mateřinky věnovaná Dni matek. Tentokrát byla oproti jiným letům jiná, a to místem konání. Dnešní besídka se lišila od všech ostatních tím, že jsme ji uspořádali u nás v zasedací místnosti obecního úřadu. Takže děti mají pestřejší průpravu na život v tom, že zkouší vlastně svoje výstupy v různých prostorách. Děti měly připraveno pásmo písniček a říkadel a sklidili za ně velký aplaus, který zněl zasedací místností obecního úřadu po každém čísle programu. Nacvičovali jsme to tak týden předtím, než jsme odjeli do školy přírody. My jsme totiž v pátek přijeli ze školky přírody, takže jsme si s tím museli pospíšit už. Jsem teda strašně ráda a chtěla bych poděkovat rodičům, že se sešli v tak hodném počtu. Myslím si, že se to dětem povedlo, strašně se těšili a myslím, že měli děti úspěch. Vystoupení bylo nádherný, takže myslím, že maminky měly radost za takový dárek krásný ke svému svátku. A určitě poděkování i učitelkám, protože srovnat takhle děti není vždy úplně jednoduché. Na závěr děti předali maminkám připravené květiny. Maminkám bych chtěla popřát všechno nejlepší, ať se jim daří, ať mají ze svých dětí radost. A myslím si, že se jim to určitě splnilo. A co v Hrobčicích chystají na příští období? Největší akci, kterou vlastně pořádáme, což je dětský den. A ten teda letos vychází přímo na dětský den 1.6. Takže všechno už je připraveno, těšíme se a budeme si přát, aby nám vyšlo počasí. Takže nezapomeňte, Den dětí v areálu fotbalového hřiště v Hrobčicích bude 1. června opět velkolepý.